premiéra v sestavě Petr Fárka. Peťo, střídal si svého bráchu, šel tam v závěru na hřiště, jaký to byl pocit vystřídat bráchu v utkání, kdy vlastně ty jsi dlouho stál, protože jsi měl registraci hotovou a teď tam vlítneš v přeboru, povídej. No tak jako bylo to fajn konečně hrát taky už po těch půl roce, nebo jak dlouho jsem nehrál, jako, nevím. To byl dneska takový fárkovský den, že kdy vlastně ty jsi střídal bratra a táta vyhrál cenu v tombole, takže u vás asi bude veselo dneska. No jako to asi bude, no, když ještě by mohl dát půlku aspoň do kabiny nebo klidně celou. Tak. Každopádně ten výsledek asi moc nepotěší, protože jsme s Admirou dneska 1-2 prohráli a ani tvoje střídání v závěru na tom nic nezměnilo. No tak jak říká, jak jsme prohráli, tak my potřebujeme body, takže nám je jedno, jak jsme hráli, ale potřebujeme ty body. No. Proč si myslíš, ty viděl jsi většinu zápasu z lavičky, ale v závěru si byl i na hřišti, proč jsme ten zápas nedokázali dotáhnout aspoň do remízy? No tak chybí tomu to štěstíčko, že jak se říká, já nevím. Možná trochu smůla, oba ty góly byly poměrně jednoduchý, když jsme inkasovali. Ano, po chybách, který nám i trenér říkal v kabině, aby jsme neudělali, tak hnedka ten první jsme dostali. Zbytečně, zrovna brácha byl u toho, tuším, ten první gol, nějaká malá domů tam byla, že jo? No, taková špatná malá domů, špatný od kopírky a už to šlo. No. Dobře, Petře, no tak každopádně přejeme, aby v dalších kolech se to otočilo k lepšímu a samozřejmě, aby jsme nějaký ty bodíky nahráli. Tak samozřejmě doufám, že aspoň nějaký ty body ještě hrajeme do konce podzimu. Super, díky. Takže střelec naší jediné branky, Dominik Santler. Dominiku, co chybělo k tomu, aby jsme k té brance přidali druhou a v tom utkání získali i nějaké body? No, co chybělo, jako štěstí, jako v minulých zápasech a spadlo by to tam. No. My jsme tam nakopávali balony a snažili jsme se něco s tím udělat a bohužel bylo to málo. No. Bylo to ze strany, jsme tam zkoušeli průšat, tam měl nějaký průniky a nedotlačili jsme to tam, no. Jak jsme prostě v minulých zápasech jsme tam dotlačili a teďka se to nepovedlo. No. Ty jsi v minulém zápase v Přeboradicích spálil několik šancí, tentokrát jsi měl v podstatě jedinou a zakončil si přesně. Jak jsi viděl tu situaci? No, v těch Přeboradicích tam to měly být minimálně dva góly ode mě, ale jsem rád, že jsem se aspoň trefil poprvé zase po sezóně, po půlce sezóny jsem se zase trefil, ale škoda, že jsme z toho neudělali aspoň remízu. No. Šance na to ani nebyly, prostě jsme se nevytvořili ani ty šance na to, aby jsme ten gól dali. No. Byla to škoda. No. Ty jsi tam v první půli to chvilku vypadalo, že tvůj zápas skončil, protože jsi tam dlouho ležel na zemi, co se stalo? No já už mám dlouho problémy s kolenem a vždycky to chci nějak odehrát, teda jako nikdy mi to fakt chytne to koleno a nikdy ne, jako teďka poslední dobou už to jakoby jdu jako přes bolest, protože, ale jinak jako pak jsem to rozejbal a šlo to. No. Každopádně Admira dneska taky na kopaně nepřevedla žádný velký fotbal, či to byl čtvrtý tým tabulky, to utkání dneska moc krásně nepobralo, shodneme se na tom? No, ze strany Admiry to bylo taky bojovné utkání jako od nás a myslím si, že určitě Admira byl hratelný soupeř na to, aby jsme doma vyhráli a jestli jsou tam, kde jsou to mladí kluci, bojovali jako my, ale jenže měli větší štěstí a asi vyhráli. No. Čekají nás dva zápasy, Uříní Vesa Čavka, v podstatě hodně důležitý pro náš podzimní výsledek. Vidíš to stejně? Tak jestli budeme v pořádku a zůstaneme v té sestavě jako doposud, tak si myslím, že ten tým už nabírá síly jako vítězný a jako jestli budeme hrát stejně jako doposud, tak určitě tam něco uhrajeme a přivezeme si nějaký body. Dominiku, děkujeme, co daří. Díky. Martine, první zápas člověče a hned rozhovor, takže kabina vyslala ti, aby sami zhodnotil zápas, takže co bys tomu řekl? My jsme 2-1 prohráli, když tam šel ve druhé půli a ve finále bohužel o tu branku jsme byli horší, takže tvůj pohled na utkání? No tak jak říkáš, šel jsem tam v 60. minutě zhruba, za stavu 2-0 jsme prohrávali a cíl byl určitě jasný, jakoby trochu tu hru zbláznit nebo jako přitvrdit to a tlačit se víc do toho vápna, protože to bylo v té první půli i ze začátku té druhé půle dost nedůrazný.
To se asi v celku povedlo, protože my jsme potom v té části, v té pasáži skutečně soupeře zatlačili, ale pouze jeden gol, proč jsme dali ještě druhý? No tak, že nám tam chyběl docela důraz před tou bránou a taková ta finální přihrávka, jakoby David Průša to tam párkrát výborně zatáhl, ale nepodařilo se nám to nějak proměnit nebo dostat to přes toho prvního hráče. To samý z těch centrů, všechno to končilo na prvním hráči, nebo jsme se tam prostě nedostali. Bylo to trochu smůla a asi trochu i náš nedůraz. Nespomněl jsi trošku na sebe, jak si tehdy, když si v divizi, pamatuju ten zápas s Českým Dubem, tady 90. možná druhá, třetí minuta nastavení už běželo a euforie se strhla poté, co si skóroval a tři kopaní na 3-2 vyhrála. Nečekal jsi, nebo nepřál jsi, aby se něco podobného opakovalo i dneska třeba na 2-2 po nějaký standardní situaci? No, tak určitě jsem si to přál samozřejmě, ale bylo to na špatnou bránu. Sluníčko svítí na tu druhou, že? Ano, to je pravda, tehdy to bylo podobný počasí, pokud se nepletu. No, podobný počasí, golmanovi do očí, no ale teď jsem hrál na druhou bránu, takže jako jsem věděl, že to takhle nedopadne. Každopádně, prosím tě ještě, ty jsi byl možná, nebo ne, možná jsi byl při obou golech jsi byl na lavice, ty góly byly hodně jednoduchý. Jak jsi viděl ty branky? My jsme inkasovali vždy v začátcích obou poločasů. No tak, jak jsem říkal, jako byl to náš nedůraz a taky produktivita soupeře, protože oni měli 3-4 šance a prostě dostali jsme lekci. Jako, když to shrnu ten zápas celý, tak myslím si, že to bylo hodně vyrovnaný utkání, klasický remízový zápas, ale dostali jsme lekci produktivity. Je to naše prostě neskušenost, i když teda soupeř byl taky mladý, ale určitě do příčí zápasu musíme být produktivnější a proměňovat ty šance. My se tam dostaneme, ale zase, jak jsem říkal, chybí ta finální přihrávka před tu bránu. A ten hlad po tom gole, to zakončení, a nebo se vystřelit třeba i za tím vápnem. Dobře, Martě, my děkujeme a doufáme, že v další zápase se to otočí. Taky doufám, díky. Díky.